Další náš covidový výlet patří řeckému ostrovu Rodos. První výlet bude patřit Butterfly Swally, kam právě jedeme. Toto údolí se dříve jmenovalo Pelikanos, prý po otrokovi, který tady ukončil svůj život kvůli velké lásce. Údolí motýlů toto krásné jméno dostalo až od Italů v roce 1930. Říká se, že motýly sem dovezli právě Italové, ale starousedlíci prý tvrdí, že motýly zde byly odjakživa, jen se o nich nevědělo. Motýly jsou tady velkou turistickou atrakcí a jsou zde od června do září. Samozřejmě, celá cesta údolím je neskutečně krásná. Cesta údolím končí ve výšce 470 metrů nad mořem u kláštera Kalo Petra, který zde stojí již od roku 1489. Je tady krásný výhled do okolní krajiny a i klášter stojí za podívání. Vracíme se stejnou cestou dolů zpět k našemu autu. Přijíždíme na další dnešní atrakci, kterou je farma Rodos. Na farmě jsou k vidění pštrosy a spousta dalších zvířátek uvězněných v ohradách. Navíc je tady výborná restaurace a pštrosí pochoutky. Ráno začínáme na severní špičce ostrova na jakési plechové napodobenině kolosu rodoského. A hned vedle této příšerky je podmořské akvárium. Odtud se posouváme do historické části města Rodos. Parkujeme tady u paláce guvernéra. Benátský lev na zvonici zavřeného kostela Zvěstování Panny Marie. Tady v přístavu je jedna z variant, kde mohl stát bajný kolos rhodský, rozkročený tady nad vstupem do přístavu. Tam, kde mohly stát nohy kolosu, jsou dnes tyto dva sloupy. Nádherný vstup do Neagory, což je nové tržiště postavené v arabském stylu italským architektem ve 20. letech 20. století. Beruška fotí pevnost Agios Nikolas, dnes uzavřenou. Jdeme se projít na molo k pevnosti, kde stojí tři zachovalé středověké větrné mlýny. A toto je brána svatého Pavla. Postupujeme do historické části města, jehož historie se píše od roku 408 před naším letopočtem a je zapsaná na seznamu UNESCO. Zakoupili jsme si multivstupenku, která nás opravňuje ke vstupu do některých památek a v celkovém součtu to tak vyjde levněji. Tak a prvním místem k využití vstupenky je Archeologické muzeum Rodos. Muzeum sídlí v této krásné budově, která byla původně nemocnicí rytířů svatého Jana. Výstavba budovy byla zahájena v roce 1440. Muzeum obsahuje sbírky archeologických artefaktů z různých částí Rodosu, ale i z jiných částí Řecka. Marine Gate, vstupní brána od přístavu, kterou procházíme a pokračujeme asi nejrušnější uličkou starého města. Tady dole na náměstí Hippocrates Square si dáváme oběd. A toto jsou ruiny kostela Panny Marie. Poslední naše dnešní návštěva bude patřit výstupu na středověkou hodinovou věž Roloj z roku 1852. Z jejího vrcholu, mělo by to být nejvýše položené místo ve městě, máme krásný výhled na přístav a město. Tady dole je Sulejmánova mešita. Dole pod hodinami je několik vyhlášených restaurací, kde si dáváme margaritu a vynikající večeři. Starou branou opouštíme město a pomalu jdeme zpět na hotel. Po cestě ještě fotíme noční marínu. Dnešek patří tomu nejkrásnějšímu na Rodosu, návštěvě paláce velmistra rytířů Rodosu, který je také známý jako Castello.
Jedná se o středověký hrad v gotickém stylu. Místo bylo dříve citadelou řádu rytířů nemocnice svatého Jana, která fungovala jako palác, sídlo a pevnost. Z archeologického hlediska stojí budova na základech starověkého chrámu boha slunce Heliose a je to další místo, kde ve starověku mohl stát rodoský kolos. Z dochovaných dokladů víme, že palác byl postaven na konci 7. století jako byzantská citadela. Když v roce 1309 obsadili Rodos rytíři řádu nemocnice svatého Jana, přeměnili pevnost na své správní centrum a palác svého velmistra. Ti pak v první čtvrtině 14. století provedli na pevnosti řadu zásadních úprav. Po dobytí ostrova Osmanskou říší v roce 1522 byl palác používán jako velitelské centrum a pevnost. V průběhu italské vlády na ostrově Rodos byla pevnost renovována do dnešní podoby podle italského architekta a stává se prázdninovým sídlem italského krále Viktora Emanuela III. Později i sídlem Benita Mussoliniho. Za zmínku stojí hlavně mozaiky v paláci, které nejsou z Rodosu, ale sem je přivezli Italové z jiných částí světa jako výzdobu. Po druhé světové válce pak v roce 1947 převedli Italové ostrov Řekům a palác byl přeměněn na muzeum. Návštěva na pevnosti opravdu stála za to. Je to opravdu jedno z nejhezčích míst města i ostrova. Pouštíme palác a jdeme historickou ulicí Rodosu, ulicí Rytířů, právě od paláce velmistra dolů k nemocnici Rytířů svatého Jana, co jsme viděli včera. Ulice si navzdory rozsáhlým rekonstrukcím zachovává středověký nádech. V ulici Rytířů sejdeme až ke kostelu Our Lady of the Castle, kostel z 11. století, býval za vlády Osmanu Mešitou a následně se stal opět kostelem. Akropole Rodos byla vystavěna v průběhu 300 až 200 let před naším letopočtem. Bohužel většina z těchto památek se do dnešní doby nedochovala. My tady při příjezdu můžeme vidět ruiny kdysi nádherného Apolónova chrámu. A aby to málo, co tady je, opravdu stálo za to, jsou dorské sloupy chrámu právě obklopeny lešením. Pod chrámem leží amfiteátr, vystavěný z mramoru, a je schopný pojmout až 800 diváků. Největší památka Akropole je pak tento antický stadion. Měl délku 210 metrů. Po svém zrekonstruování je tady možné vidět sedadla pro diváky i místa pro úředníky.